Zdravíme zary lidi, zdraví vás i Nadeb a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 32. Jak jsem vytrhla stromy s kořenama. No, už je zase to opět zajímavě, jak se mi to celý vůbec povedlo. Sice vůbec nevím, kdy se to stalo a čí to byl vlastně vůbec nápad a kolik mi vůbec bylo nic takového. Ale jediné, co můžu říct přesně, že to bylo nejspíš na jaře, no zase nejspíš, tak proč teda přesně? No zkrátka, bylo to na jaře, to vím jasně, ale nevím v jakém roce. A to jsem se prostě tak hrozně nudila, já nevěděla, co dělat. A tak mě napadlo jakože, že by jsme prostě mohli vzít to laso, teda lano, no laso, ježišmarja. A dá to mezi ty dva stromy, mezi ty jabloně. Všechno se zdálo jakože v pohodě, jo, to bude držet. Lano bylo v pohodě, jenomže pak se v zápěti ukázalo, že moje váha a strom, jak byl, jak si už krapet jetej, tak to moc nepřidal. Tak jsem teda chytla za to lano, tyjo, pozor, teď už se zase pobavíte, já už se zesměju teďko. Pak jsem takhle, jak to předvedl, takhle hodila tam tu nohu na to prostě. Pak jsem letěla, strom letěl taky, celý s kořenama jsem to vyrvala. Strom mě zavalil a pak říkám, no tak to jsme teda nečekali. Ale říkám, pak jsem jako tvářil v pohodě a pak strom letěl. Jako teď to jsem, jako ježišmarja, kolik si prostě tebe vážila, to si vážila metrák. Ne, já metrák nevážila, vážila jsem asi tak, no. Řekněme, že jsem asi tak vážila 66, to tak mohlo být asi. Ale strom to evidentně nevydržel. Ano, povedlo se mi vyrvat strom. Jo, a od té doby tam ta jabloň už pak přestala bejt. A na tu historiku bych se málem ani nespomněla pomalu nedávno. Já jsem si prostě nějak vzpomněla, jak jsem prostě tenkrát vyrvala ten strom s kořenama. Jo, to se asi jen tak nikomu nepovede. Jo, dostanu medaily za to, že se mi povedlo vytrhnout strom. Ne, já jsem to nemusela kopat. Ono stačilo vlez, hodit nohu. No, no a už to letělo. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se asi příště.